Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené. V pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď. Takže já vás zdravím, milí dámy a pánové. Opět je tu vaše oblíbená dvojice Supamob. Je tu pan Horáno. Ahoj. Je tu pan Kylo. Ahoj lidi, zdravím vás všichni. Yes. A dneska reagujeme na Smack One a Huckleberry Nines. Ještě předtím, než se o tomhle tracku budeme bavit a sledovat ho, tak užil jsem si teďka koncert PTKčka v Olomouci. Potkal jsem pár fans, ale vůbec si je nepamatuju, takže zdravím vás. Pokecal bych rád, ale asi jsem toho nebyl moc schopen. A tak, dneska teda reagujeme na Smeka, album s Huckleberrym vyšlo. Yes, end to end. Co na tohle album říkáš? Jako aspirant na album roku určitě. Tyjo, to už jsme tady řekli podle mě 6krát za tenhle rok. No však to je však rok, ale ještě nejako se skončil, že? Tak ještě může vyjít ještě víc. No to jo, ale že prostě jsem měl představu, že to třeba řekneš o jednom, dvou, třech albech, že to řekneme, ale my už to fakt jako jsme to řekli. No ale to tak jako třeba o Jizovi jsem to třeba neřekl, že jo. Jako ne, to je jedno, ale prostě toto jsem jako... uděláme reel. Tohle se mi hodně jako líbí. Není to jako můj asi neoblíbenější track jako z toho alba. Samozřejmě jako Sexy Red, to je nová jako hymna asi. To jsem si asi nepouštěl, já jsem si pustil tak půlku alba a tak jako k tomu nedostal jsem se k tomu. Já teďka normálně mám chuť... To je na začátku, to je hned třetí, myslím, třetí track. Tak jsem to asi slyšel a teď to nevím. Já jsem si pouštěl jakože Nines, znám zrovna, co tam ještě je, to co když, to se mi hodně líbilo. Jo. Na to bych reagoval ještě radši asi. Možná pak tam je furt něco, ještě se mi líbí Frodo jako s Pimanim, což... Jo, to jsem taky, já jsem to asi možná slyšel, já si to nepamatuju, ty tracky, nebo jakože respektive já jsem to poslouchal, tak jakože když jsem něco dělal, nebo něco moc jsem se na to nesoustředil, což mi štve, musím to dohnat, ale jako co jsem slyšel, tak jo, je to zase něco jiného, je to jiný smek takovej, prostě takový je to, takový vymazlenější, mi přijde, jako si hráli prostě hodně, mně přijde. Takže je to takový, no, precizní, jako je to udělaný fakt, jako dobře udělaný, no. Tak, že prostě není fakt. Není tak špinavý prostě, no. Asi jo, přesně. To jsi dobře nazval. Je tak ektorovský, ježiš. Jo, ale jo, jakože přijde mi v tom, já chápu, jak to myslíš, ten Detektor 3 byl taky takovej. Vymazlený, no. Takovej jednoduchý, ale vlastně úplně mě přišlo, že to znamenalo, že ten rapper je v takové dokonalosti, že on právě udělá tu jednoduchost teď a bude to prostě dobrý. Po těch všech albech, stejně tak Smek teď, že prostě má za sebou teď prostě něco, co progresivně vystřelilo. A teď si dá prostě tu symfonii na závěr. No. Prostě, ne že na závěr, myslím si, že ještě jsme... Nás čeká ještě asi hodně na Smeka. Jako, nevím, kdy Hector, ten asi teď asi podle mě dá voraz, nebo tam bych asi to nečekal. Asi, ano. Smek asi, nevím. Jako konec konců mi přijde, že je tady víc lidí, co by mohlo tak jako chvilku nechat spočnout svoje projekty, když to řeknu takto. Ale... Zatím to jako, toto je takový, bych řekl, fakt vymazlenější album, no. Ano, to ano. Tak. Můžu souhlasit. Tak jdeme asi na to, no. Jdeme na to. Huckleberry. Hej, třeba, jo, dneska jsem podle mě v autě něco poslouchal a přemýšlel jsem nad tím, že mě docela tady ten, jak se to říká, tady ten signature tohoto producenta. No, producenta, no. Že mě to ten docela štve. Huckleberry. Znám lepší prostě. A tak to jako říká, vlastně nevím, jako jestli má Huckleberry jako jiný věc, jako za těma lidma, že? Jo, má takový to Huckleberry 808. Jo. To je mi třeba příjemnější. To tam je tak jako... Tak to je taky od Smeka prostě. Jako, to je jako, že je nejlepší tady ten... Třeba Harp má dobrý. Harp on a beat. Jako, jako nevím. Jako to ještě... Uděláme příště video nejlepší... představení. Jak se tomu říká? Je to adlib taky? Není, ne? To je taky, nevím, jako představení. Ten toho... Podpis. Tomu se buď nějak ještě jinak říká, nemůžu se na to vzpomenout, nebo je to asi taky adlib, nevím. Když tak nám můžete napsat do komentářů, co to je. Kdo má nejlepší. Ale co to je, no, jak se tomu přesně říká, jestli to říkáme dobře, blbě.
proč jsem si to sundával. Growl jsem weed jako Nines, nejlepší coke moje lines, nejlepší shows můj hype, na sermě červená jako Heinz. Growl jsem weed jako Nines, nejlepší coke moje lines, nejlepší shows můj hype, na sermě červená jako Heinz. Zeptej se lidí, co mě znaj, zeptej se, můj bat tě vypnul, že jsi spal. Dobrou. Neptej se, jestli jsem přestal. Ne. Tohle je láska na celý život, fam. Jsem na dovolený, až se vrátím, nebude to stan, nebude to jenom jedna místnost nebo jeden. Smek má nějaký chlast? Teďka o tom mluvil v podcastu, no. Tyjo, teďka nechci kecat, co to je za chlast. Hennessy? Ne. Neptej se, jestli jsem přestal. Ne. Tohle je láska na celý život, fam. Jsem na dovolený, až se... To je koňák nebo něco takového. Jo, Godet asi, tam je napsaný nebo něco takového. No, budeme jako vlastní flash, to bude jako vydávat. Jako merch, jakoby, že se můžeš koupit. Ty vole, on to dělá na A$AP Rockyho, ten má taky ten... On měl už dělal i prý vodku, ale to jsem ani nevěděl. Smek dělal vodku? Mhm. Jakou? No, nevím, tak asi svou. Asi Božkov. Se vrátím, nebude to stan, nebude to jenom jedna místnost nebo jeden kilogram, nebude to tmavej popel, hnědej kouř smrt. A hustý klip. No to, on právě to dělal ten Rosa, to ho vyzvihoval v tom podcastu, že to je fakt jako genius toho 3Dčka, no, že fakt drsný, no. Že... Genius sociálních sítí. Nebude to mid shit, nebude to 150 za gram. Top shit, stejně jako když mám mic. Mí lidi mě znaj, mad vibe. Stage dive z 2010 krosu, jsem dal poprvé flight. Show na antibiotikách, pak jsem se zebl pětkrát. Stejně jsem věděl, že nemůžu nikdy přestat. A že show se neruší, a nikdy bych měl zdechnout. Je to jako strávou na život. Jako je to hustý, jakože jak to teďka zarapoval, že prostě a i kdyby měl zdechnout. Že show se nikdy neruší, no. Že měl prostě ty antibiotika, zebl se. Jako... Tak, viděl, asi, asi se dá říct, že tyhle peníze a ta sláva je jako v jeho případě fakt velice vydřená. Mířená? Vydřená. No, vydřená, jako zasloužená, no. Mm-hmm. Jako je tady kurva 15 let, že? Nebo i víc. Jako víc vlastně, vlastně 20 už. My už jsme tohle říkali několikrát, ale prostě a i teďka, když se zamyslíš nad tím Smekem, co prostě musel projít, jakože s tím stylem, že nevěděl, jestli on sám prostě se tam už, jako prostě jak musel věřit tomu, že to přijde. Tak on to jako věděl, no, tak jako proto zatím šel, že jo? Prostě, že prostě, jak říkala i, že když bylo to Ice Cream Boys, tak nikdo nechápal, vyhazoval je s show, jako. No, bylo to něco novýho a... Teď slízl med. Až teď, ale. No, tak 2 roky, no. Poslední, jako až teď slízl pořádnej med. Metamfetamin. Až teď má pořádnej med. Ta na smrt, ty co neví, co je láska, to pochopí těžko. Growl jsem weed jako Nines, nejlepší coke moje lines, nejlepší shows můj hype, na sermě červená jako Heinz. Growl jsem weed jako Nines, nejlepší coke moje lines, nejlepší shows můj hype, na sermě červená jako Heinz. Zalejval jsem kytky, když jsem vyprodal rok, si napísal love, česká televize volá, kde jsem, že to dneska točí všechno vždycky. To je scéna Far Cry 3, jak tam byl zapálit tento pole. A hrál tam ten Skrillex s tím Damianem Marley. Já nevím, já to nehrál. To je úplně legendární. Legendární mise ve Far Cry 3. Kdo zná, dejte komentář a like. A odebírejte naše Hero Hero. Yes. Jen tak, tolik stresuje mi hrozně. Všichni mysleli, že jsem velká star a mám se dobře. Jasně. O pár let později jsem zjistil, že byl po mně double snitch. Něco zekvarovali mě všude možně. Chris. Vem si, že on tady teďka zarepoval úplně to stejnou věc, co... Každý z vás. Ne, že ho napráskal můj kamarád. Jo. Počkej, ještě jednou. Do toho, no, vím, co myslím. Mi hrozně všichni mysleli, že jsem velký.
Toto vlastně taky stejný. Dneska točí všechno vždycky jen tak tak, tolik stresuje mi hrozně, všichni mysleli, že jsem velká star a mám se dobře. Jasně. O pár let později jsem zjistil, že jdu po mně double snitch. Kdo, v jakém tracku to bylo? No nevím, ale vím co jako myslíš. Já si myslím, že to bylo v track víš kerej, jak tam jedou na té lodi s Huckleberrym. Winning. Jo, ne. Tak asi jo. Winning. Tam to nebylo, Winning ne. No tak to je na té lodi. Jo, tak to si pletu, ještě něco takového. No jo, ale jako asi můžete nás dohodnout komentářů. Já už vím, co to bylo. Bylo to s Dolarem Princem na Chiméře, ne, na U Dolara. Na Chiméře, myslím, ne. Ne, U Dolara je to. No jak je Free Haber, no Free Haber. No však jo, ale to je U Dolara. Necítím strach, tam je to no. Tesi. No je to určitě na Dolar. Jo, myslím, jo, to je Dolarova songa. Tam to je, tam je tady ta část, ne, na Chiméře. A on to tady jako zopakuje, ale pak jako to překope na toho kamaráda. A řekne to vlastně jinak, protože on v tom u toho Dolara rapuje. O pár let mě napráskal můj, no pak jsem se dozvěděl, že mě napráskal můj kamarád, bral pár nebo něco, všechno do sebe zapadá. Mm-hmm. A teď on to tam řekne jinak, podle mě. Nebo to jiný příběh. No, že ho, jo, že ho napráskal, tak. Velká stára, mám se dobře. Jasně. O pár let později jsem zjistil, že byl po mně double snitch, něco zekvarovali mě všude možně. Kriso. A to byl můj poslední projekt, zvolil jsem to celý, ať mi nenapadej prodej. Oni neví ani půlku, nebyl měsíc, kdybych neprodal aspoň půlku. A jednou za tři měsíce jsem vypil. Já myslím, že taky asi prostě jednou nohou v kriminále. Ještě do toho, na té cestě. To už nějak musel vydělávat, no. Nějak prostě, tak on nechodil do práce, nebo byl, myslím, mě si říkal chvíli jako strašně, jako v práci, jakože jo, že to mrdalo, tak musel nějak vydělávat peníze, že jo. Ty peníze se musel točit prostě. Nevěděj ani půlku, no. Pěstoval kurvu, všichni mý fellas mi vždycky chtěli urvat ruku. Fam line up die, jestli kecám, ať umřu. Domácí kremový kuky z bílá a purt. Všechno vždycky bio, všechno furt piju. Protože mě nebaví chrchlata vykašlávat hnus. Fuj. Selil jsem weed ve 14. Jdu do papírnictví pro ty sáčky. Bába se ptá, na co to máš si. Co? Říkám paní, to víte, modelářství. Model. Nebo do papírnictví. To víte, modelářství. Tak to jo. Jo, nebo na hřebíky, se říká. To znáš? Už jsi chodil na hřebíky. Jen to víte, paní, to je na hřebíky, no. A jsem kutil. Modely old school, jak číst. Dneska hulím kali v Praze, proč není legální? Za něco, co roste ze země, tě chtějí zavřít. Uhaň na ty zmrdy, píčo, napašte už hářství. Growl jsem weed jako blázen. Kokos 11 litry, folie bázen. Každý den jsem se plázel. Kroucenej pod kytkama, pouštěl jsem jim nice. Crop circle. Nejlepší weed celý Praze. Ptaj se lidi, co mě neznají, co to je za střed. Říkám strašnice hejs, čistá práce. Žádná fejková mrtka jako dneska HHC. Trušit. Nemám rád taky HHC. Když to přišlo, tak jsem si to objednal, ale a zkusil jsem to, ale prostě jako souhlasím tady. Je to pičově. Prostě je za mě, já z toho taky cítím prostě sračku a jako rovnou tady říkám. A mě tak ono jde o to, že prostě to je chemický, prostě to je mrtka prostě a je tady jako nelegální prostě nějaká kytka prostě, co roste trávě, ale jako léčivá, že jo. A prodává, no jasně. A vždycky to tady prostě kupují prostě HCčko. A je to tady legální, prostě je to. Jo, jako je to crazy a je příšerný, že to dávají ke školám. Je, jako je to... Je to až... Věřím tomu, že to... Víš co, prostě už je problém, když jsi v mladém věku a hulíš jako THC. Ale když si to vemeš, tak by to byla stokrát lepší volba, než když by to děcko mělo hulit HHC. Že jako... No jako jasně, jako nejlepší by bylo, jako kdyby jsi nehulil vůbec. Jo? Ano, ale jakože bavím se o tom, že když... No však jasně, tak to, tak, no, však to říká. No, nebo že... kdyby, tak prostě je to mnohem lepší případ, než prostě když hulíte HHC. A jako... Pokud může tady to video někoho změnit a pomoct mu... Tak nám napiš a my tě změníme. Napiš nám na Hero Hero. Yes. Zaplať si Hero Hero. Co? Píčo.
Tady se mi to líbilo. Žádná fejková mrtka jako dneska, haha. Co je, píče? Pouky. Takže THC, rostoucí ze země, prokazatelně léčivý, je ilegal. HHC, chemka, něco napuštěný něčím, mrtka, je legal. Je to legál a děti to tahají z automatu. A za THC sedějí synové matek, tátové rodin. Tohle má na starosti národní drogový kokot. Ano, není to koordinátor, je to kokot. Kokot, který řekl, že kokain je méně návykový než tráva. Kokot, co má tak plný nos, že by nejradši zlegalizoval oboje. Já bych tomu kokotovi přál vidět, co tahle lehká droga jménem kokain udělala s x mýma takzvanýma nebo i opravdovejma kámošema. I těma nejbližšíma. Úplně mimo kokote. A takovýhle kokoty si tu platíme, aby za nás rozhodovali. Vy jste s tím OK? Kde je s tímhle OK, kurva? Asi začnu bojovat za legalizaci. Legalizaci zapalování pokryteckých kokotů. OK, po delší době tu máme opravdu klípek, na který nejsme zvyklí. To jo, ale jako jestli, nevím, jestli třeba kdyby bylo víc, jestli by mě to tak jakože bavilo, jak to, jako, teďka, když to vidím jako poprvé. Jakože by to jako v tom stylu třeba dělal třeba dalších jako 5 klipů, že jo. Jako on nebo jiný? No je klidně jiný, jakože není to jako přímo jako Osmekovi, že jo, ale... To asi jo, jakože že by teďka jako tady to 3Dčko, tak třeba přijde zase Borec s něčím ještě no, lepší. Jako. No, tak jasný, no. Jiným prostě. No ale hlavně... Ale toto bylo takový super, no. Hlavně jako narážka zase jako na politiku, no. Jo, on to jako fakt... Je to... Jako... Celkem dost každý někdy zavadí o politiku, ale, to ale on jako nejvíc. Tak smek prostě. On nejvíc, on tomu dal 2 slavný tracky a i takže jasně, to je pravda jako. Ale taky už říkal v tom podcastu, no, že už to nebude dělat. Já vím, já jsem to viděl, no. Že už to je prostě, je pravda, že to je prostě o ničem, prostě, že on proti něčemu bojuje, třeba vyhrál, že prostě Babiš nebyl. A... Ale za chvilku to není ani aktuální. No to taky, ale jakože stejně, jakože Babiš třeba nevyhraje, že ty prezidentské volby, ale prostě tam dají dalšího kokotání, jakože ne, do té vlády, že jo, takže to furt dokola, musel by to prostě dělat furt. No to jo, to chápu, jako nebo to ani po něm nežádám, aby ty volby. Ale jako je to škoda, jakože je to fakt jako dobrý, jako když tak třeba dělá bude, ty. Třeba bude zas jako někdo výrazný, ale jakože jak Babiš třeba, ale jako zajímá mě, jak budeme na tady ty 2 tracky, na Molotov 1, 2, nahlížet třeba za 15-20 let. Řekneme, že to jako asi, revoluce. Asi řekneme, jako, že hustá připomínka té doby. Hmm? Jak to bylo v pičích? Tam je i obtisklej covid, podle mě, a tak všechno, že jo, do toho, jakože fakt do toho. Je to za mě určitě fakt dobrý v tom, že sice to bude neaktuální, ale prostě za 50 let se tady ten track jako bude připomínat, co se dělo. Jasně, ale tak jako dneska máš rychlou dobu, tak jakož většinou jako tracku máš jako neaktuálních, jako než těch výjimka těch hitů. Ne, já to myslím jako ve smyslu, že prostě to téma, co tam je neaktuální, prostě Babiš už za chvilku tady třeba nebude, nebo chápeš, prostě za 50 let tady nebude, jakože o to, tak to myslím, že když si pustím něco jiného, co nepojednává o takovým aktuálnu, tak jako chápeš, že to je třeba nadčasovější, tohle není nadčasový, ale je to nadčasový v tom, že to bude ta vzpomínka, že třeba za 30 let se mě syn zeptá, jaký byl ten Babiš, jaká byla tedy ta politika za vás a já. Tak to synku, se posaď. Posaď si, tady máš sluchátka. Tady máš dva Molotovy. Tak a tady hologram Smeka ti zaspívá, zarepuje Molotov. Takhle bych to asi viděl, no. A on řekne, a proč má jít do píči i ona, kdo to je? A jenom, to byla ta třetí prezidentka, co byla, co se měla, jako, nebo co to mohla kandidovala. Jo tak, jako tomu nebude za 30 let vůbec nikdo rozumět. Jedině lidi
co si to budou pamatovat a co si budou pamatovat prostě ty okolnosti. Jasně, je to prostě na tu dobu prostě udělaný. Ty okolnosti, to prostě nebudeš chápat. No, však... naše děcka to vůbec nebudou chápat, co tam je jako za no, tak to jako není ty názvy. No, však jasně. Zpátky k Nines. No. Grow Will jsem vít jako Nines. Jako za mě tady prostě se jde nějakou message, no. Jakože... Jako hodně je to storytellingový, jako to album. Jako zavazujem si to, že každý z vás, že jo? Každý, no, jak měl to s těma... Spíš je to takový aj hodně hluboký ve smyslu... No, že se je otevřeno, jako, že on už se jako dřív, ale ne jako tak... Nepřišlo mi jako, že tak hodně, jako, jak teďka. Jo, ale bojuje aj za změnu nějakou aktuální, jako je AHC a jo, tak, to jasně, no. Tak. Jako to se mi líbí, no. Prostě fakt aj ta politika, opět zmínka. Aspoň někdo něco prostě jako takhle... Má tu snahu, když má ten vliv. Sice asi to nic nezmění, ale kdo jiný má bojovat? No, můžeme se všichni spíknout. Můžeme se všichni postavit na hlavu, ale to by ty protesty fakt musely nějak vypadat. Já vím si, že kdyby všichni takhle mladí, prostě jako my, fakt reálně, jak při sametové revoluci, prostě fakt... Chli rabovat. Se pozbírat. Ale hej, ono je nejhorší, že oni, když tady prostě si všimnou, že děláš nějakou skupinu, organizaci a byla by silná, a myslím si, že kdysi dávno prej měl tady ten problém právě Markus Revolta. Oni ho prostě nějak kontaktovali, prej, já si myslím, že mi to někdo říkal, že prostě ať jakoby brzdí s tím, co dělá, protože měl nějakou jako organizovanou skupinu, která začínala mít vliv. Uh-huh. Oni z toho mají pak strach. To je jako hustý, prostě to si neřekneš, ale... No i jsme prý dostal nabídku, že ať si udělá diss track jako na nějakou tu stranu. A říkal, že ne, že vůbec, že to vůbec, že jim jebe. To je hustý. Že si mohl prostě říct, kolik chce peněz, prostě, ale to prostě ne. Prostě myslím, že třeba ano. Jenom udělej na to... Na spolu. No, přesně. A on, kolik chceš? Jenom 5 milionů. A on, kolik? Jakože úplně... Ty vole, prostě jako věřím, že ti začne asi šrotovat v ten moment, jestli ti to třeba nabídne někdo jako on, nebo i asi někdo jiný, ale prostě kdyby to byl, dejme tomu, zrovna Babyš, tak prostě no. Vem si, že ten smek prostě jak ta představa, to je jak když ti někdo hodí laso ze Saudské Arábie pojď hrát. Mm. Asi začneš přemýšlet. Asi to začneš, ale tak... A i Henderson si to jako nakonec tramu nevadí, že tam jsou proti homosexuálům, že... Ale vlastně, jako Smek to neudělal, zajímalo by mě, kolik fakt reálně mohl za to, jakože by za to třeba řekli 10 mega, klidně. To jako on asi jenom, ne, ale... On jenom třeba 10 mega a Babiš, klidně, a jenom, kurva, měl jsem říct víc. No dobrý, no, takž můžeme zpátky k tracku. Jako na pohodu track, jako zase, to jako nevím, jako... Není to jako můj nejoblíbenější track jako Salba. Asi, můj teda od začátku, sice já jsem to fakt celý, tak já to nemám nějak jako projetý to album, nebo prostě neměl jsem to v klidu, ale zrovna na Nines se mi hnedka hrozně líbilo, takže baví mě ta flow, Grow Will jsem vít, jako na Nines, prostě on má tu liriku? Ne, má tu melodiku v tom hlase dobrou. Toto jako prostě myslím dobře pracovat. Umí prostě, že udělá fakt tu melodii a ty si ji zapamatuješ a je příjemná. Yes. Yes. Takže tak. Takže tak. Tak zanech nám like a subscribe a dej nám sub na naše Hero Hero, pomůže nám to. Fakt by nám to pomohlo. A za chvilku jdem na burčákový pochod, takže... Jo, už je po burčákovým pochodu. Už je po burčákovým pochodu a já jsem úplně zničený. Yes, přežíváme teďka. Momentálně. Dobro, tak se měj, čau. Čus.